jak to chceš mít, tak to měj. Hopnou čiči uhobej. Já jsem čváto, ty dokážeš jsem. Vítejte v našem podcastu Do hloubky českého školství. Záměrem podcastu je podívat se na české školství z různých úhlů pohledu. Budeme si zvát hosty, kteří mají k tomuto tématu co nabídnout. Budou to odborníci ze školního prostředí, inspirativní osobnosti z různých oborů, vlivné osobnosti na úrovni české politiky, ale také rodiče a mladiství, o které tady jde především. Cílem podcastu je ponořit se hlouběji do celé problematiky. Skrze hosty přinést návrhy řešení a inspirovat ke změnám. Tyto návrhy a postoje budeme brát jako takový průzkum. Vnímáme, že v současné době je řada organizací a iniciativ, které se snaží mladým lidem pomoci. Nicméně otázkou, zda tyto aktivity vycházejí ze skutečných potřeb dětí a mladistvých. Rozhodli jsme se tuto Pandořinu skřínku otevřít a uvidíme, kam nás to zavede. Vyzýváme i vás. Pokud máte pocit, že v této oblasti dokážete pomoci nebo vás to zajímá, udělejte nějaký akční krok. Nechte se inspirovat a angažujte se. Vítáme vás u dnešního podcastu a užijte si poslech. Ahoj Jani, vítáme tě v našem podcastu Do hloubky školství. Jsme moc rádi, že jsi přijala pozvání a těšíme se na dnešní povídání. A půjdeme rovnou na to. Tak já tě taky vítám, Jani. Ty se teda ve školství přímo nepohybuješ, ale jsi člověk, který má čím inspirovat. Tak nám řekni, kdo seš a čím se zabýváš. Tak ahoj holky, já vás zdravím, děkuji moc za pozvání a jmenuji se Jana Křeminská a provázím lidi na cestě nějakým sebepoznáním a tím vlastně, aby poznali do hloubky sami sebe. A k tomu používám různé nástroje, jako třeba human design a další jiné metody, ale ve zkratce v té podstatě je to opravdu o tom, aby člověk poznal sám sebe, pochopil, co ho vede v tom životě a nemusel se už řídit něčím zvenku, ale aby se právě naladil na tu svoji mechaniku těla, protože o tom i human design je, že vás naladí na sebe a vy tak víte opravdu, kudy se v tom životě vydat, co vám dělá dobře, co vám nedělá dobře a pomáhá vám opravdu jít smysluplně tím životem. Super. A můžeš nám přiblížit, jak vlastně human design lze využít v českém školství? Napadá tě, jakými způsoby by to šlo? Jak bys tam dal začlenit? Jednoznačně mám obrovské zkušenosti, co se týká svých klientů, když vezmu rodiče a děti i v tom školství, protože já i sama jako dítě jsem hodně bojovala s tím, že jsem si připadala celý život tak trošičku jako jiná. Jo? A ten kolektiv mě moc jako nerozuměl a nechápal. A až dneska právě díky human designu jsem zjistila a vím, že to moje nastavení a to, jak já funguju, je dost jako odlišné od toho zbytku toho světa, což se mi jako dost ulevilo. A teď i třeba u syna já vnímám, že, protože já mám syna autistu, jo, a fakt jako vnímám, že on funguje taky nějak jinak a vlastně ten human design, ta mapa, nám krásně ukazuje, že třeba to, co je pro zbytek té třídy nebo pro zbytek těch dětí úplně zcela běžné, jo? Dám úplně příklad, ať se to dobře chápe, tak dejme tomu, že máme třídu, kde je 30 dětí, jo? A z toho 80% jsou děti, které potřebují pohyb, potřebují prostě pořád nějak se hýbat, protože ten jejich systém funguje tak, že při pohybu jim to nejlépe myslí, jo, lépe se soustředí a tady ty věci, ale pak třeba zbytek, těch 20%, mají raději ten klid a potřebují fakt jako mít ten klid, to ticho, soustředit se, jo, a teď, když v té třídě máme tenhle mix, jo, tak to pak vypadá tak, jak to v tom dnešním školství vypadá. Jo, že jedni dělají tohle, druzí dělají tamhleto, teď je to těžké jako spojit a co s tím. Jo, a ten human design nám krásně ukazuje, že hele, vemte tady ty děti, dejte je dokupy, jo, a uvidíte, že to bude mnohem efektivnější a mnohem lepší i pro ty pedagogy, jo, než kdyby to bylo takhle všechno pospolu. Jo, takže ten human design nám vlastně ukazuje opravdu mechaniku každého člověka a já už dneska, když pracuji opravdu jako týmově s lidmi a pracuju tak i s lidmi ve firmách, jo, to je prakticky to stejné, že přijde prostě majitel firmy a řekne, hele, já tady mám prostě 20 lidí, tým,
Jo? A prosím tě, udělej to tak, aby každý byl přesně tam, kde mu to nejvíc bude vyhovovat, kde mu to bude dělat dobře. Jo? A prostě nějak to rozčleň. Jo? Takže vlastně fakt proto se tomu říká i mapa, protože my máme mapu každého člověka, toho, jak je nastaven, a tudíž krásně víme, kde on se nejlépe hodí, kam ho více zařadit. Jo, víme, že když tady máme totálně kreativní děti, fakt jako velmi kreativní, jo, tak jim bude dobře, když budou dělat tu práci v té škole fakt jako velmi kreativně, když to pak tam máme velmi logické děti, jo, a ty zase je nebaví třeba malovat, jo, chtějí počítat. Jo, takže v tomhle ten human design nám krásně může ukázat, jak to udělat, jo, aby se s těma dětma fakt jako dobře pracovalo. Jo. Super, to zní skvěle. A jak jsi říkala ty příklady, tak mohla bys dát třeba ještě nějaký další konkrétní příklady těch darů a talentů, se kterými designu. Jo, já tady nasdílím mapu, aby jsme to viděli. Ono je lepší na to vyloženě koukat. A já jsem si tady dovolila, jenom mi holky potvrďte, že vidíte mapu, ať vím, ať tady nekoukám. Super, jo. Tomuhle teda říkáme mapa toho daného člověka, a člověk, který je nepolíbený human designem, tak prostě v tom nic nevidí. Vidí v tom barvičky, číslička, geometrické tvary, ale já v tom vidím mnoho věcí. A tady, když se dívám na tuhle mapu, tak tady vidím to, že tento člověk je velmi, velmi pohybově nadaný. Potřebuje do svého života velmi mnoho, ale opravdu mnoho pohybu. Když ten pohyb nebude mít, jo, tak bude hodně sklouzávat do takzvaného nepravého já, nebude mu to dělat dobře, bude prostě frustrovaný, bude se cítit zaseklý a nebude chtít spolupracovat. Jo? Takže kdyby za mnou přišel rodič nebo pedagog a řekl by mi, hele, tady já mám takového človíčka, jo, prostě dítě tady s touhle mapou, tak bych mu řekla, hele, ten člověk potřebuje často třeba dejte mu prostor o té přestávce a někam může vyběhnout, jo? Nebo tenhle člověk bude hodně mít rád třeba tělocvik, jo? Fakt jako ten pohyb on tam potřebuje, a ve chvíli, kdy máme tu hodinu vyučovací, jo? Tak tenhle člověk konkrétně bude hodně rád odpovídat na dotazy, jo? Tohle je člověk, který bude mít tu pozornost, bude udržovat tu pozornost, ale musí ho to bavit, to je právě to dnešní, jo, že ty děti to musí bavit, a ve chvíli, kdy ho to baví, tak bude jenom čekat, kdy padne nějaký dotaz, aby mohl zvednout tu ruku a odpovědět. Jo? Zároveň, když se na to dívám, je to člověk, který neustále se ptá proč, protože má velmi skeptickou mysl. Je to takový člověk skeptik, jo, takže to bude dítě ve školství, které pořád bude zvedat tu ručičku a říkat, proč je to takhle, a proč je to tohle, anebo ale, a bude i vyvracet třeba tomu pedagogovi něco, co on si myslí, že je třeba jinak, jo. A dneska, když my nevíme, že ten člověk má tu skeptickou mysl, tak bychom z toho mohli vyvodit, že třeba, já nevím, je moc třeba drzí, nebo že vyvrací té autoritě, tomu člověku, tomu učiteli nějaké jeho názory, ale my když teď vidíme, že ne, že to je opravdu jenom o tom, že ten člověk se potřebuje takhle pilovat v tom skepticismu, protože si všechno potřebuje ověřit tou svojí logickou cestou, po svém si to potřebuje uchopit a logicky odůvodnit, jo, tak já jako pedagog už bych věděla, že ano, je to v pořádku, potřebuju mu dát prostor na to jeho proč, jo, a ve výsledku tento člověk si ale taky na to odpoví sám. Jo? Takže je to o tom tomu člověku dát ten prostor k tomu, aby si mohl tam položit to proč. On si dokonce i dá to protože, jo? Pak usedne do té lavice a pedagog je vlastně jako spokojený, protože ani nemusel na to odpovídat, jenom věděl, že potřeboval tomu člověku dát ten prostor. Jo? Prostě projevit se. Jo? Další věc, kterou tady třeba vidím, je, že ten člověk potřebuje režim, že tomuto dítěti bude velmi dobře dělat režim. Jo? To znamená, když bude mít rozvrh hodin, bude se to opakovat, mu to bude dělat velmi, velmi dobře. Jo? Zároveň, co u tohoto člověka vidím, je, že bude velmi ambiciozní. Velmi, velmi ambiciozní. Jo? A bude opravdu hledat ty svoje spolužáky, protože tady tento člověk s těmito dary, protože já v tom vidím vlastně ty dary a talenty, tak já vidím, že on má dar, kdy se cítí
být velmi ambiciozní, má nějaké ambice, chce je naplnit, ale cítí, že by bylo lepší ty ambice naplnit s někým dalším. Takže bude hledat ty spolužáky a to se může projevit třeba v tom, že o přestávce ho něco napadne, že by mohl něco zkusit, nebo něco vytvořit, nebo něco vyrobit, jo? A teď bude hledat v té třídě někoho, kdo mu řekne, jo, já do toho jdu s tebou a já ti s tím pomůžu, jo? A to je fakt jako, to je jenom fakt jako střípek toho, co říkám, jo? A je tam toho mnohem víc, jo? Zároveň tady vidím, že ten člověk je velmi praktický, takže ho teorie, ano, bude ho to bavit, ale jenom to, teda bude ho bavit se jakoby vzdělávat, ale jenom to, co ho bude bavit. Jo? A to, co ho nebude bavit, pokud ho nebude bavit třeba, nevím, matika, jo, tak prostě to bude člověk právě, který bude říkat, ale mě to nebaví, ale já to teď nechci dělat. Jo? A tam potom potřebujeme podle té jeho mechaniky najít ten způsob, jak na to, aby ho to právě bavilo. Jo? Takže v tomhle je to fakt jako super ten human design, protože nám opravdu odhaluje to, co tomu člověku dělá dobře, nedělá dobře. Jo? A zároveň to můžeme posuzovat i v tom, že já můžu se podívat na mapu člověka, toho dítěte, mapu toho pedagoga a říct tomu pedagogovi, podívej, tohle dítě přišlo proto tady do té třídy, aby vám, pane učiteli, paní učitelko, jo, pomohlo tady s tím, jo. To jsou prostě věci, kdy jeden člověk má jeden dar, druhý člověk má druhý dar a teď, když oni se spojí, tak společně můžou vytvořit něco úplně nového, jo. To jsou takové ty příklady, kdy učitel chodí, jo, za tím žákem a říká, ty mě velmi inspiruješ tady tím, co děláš, protože tohle třeba hodně dětí nedělá, neumí, jo. A ty seš v tomhle fakt jako špička, jo, a to jsou pak ty situace, kdy ten pedagog chodí ještě za tím dítětem a říká, prosím tě, tohle běž dělat. Mně se třeba tohle dělo na základní škole, jo, mě když se paní češtinářka ptala v 9. třídě, co chci dělat, kam chci jít na školu a já jsem jí řekla, kam plánuju jít, že plánuju jít prostě na učební obor, jo, tak ona se pomalu chytala za hlavu a říká, pane bože, Jani, to nedělej, ty máš talent psát, prosím tě, běž psát, nebo běž na nějakou uměleckou, jo? A to je přesně to, že já obohacovala svými dary ji, ona ve mně viděla ten dar a talent, ten potenciál a chtěla ho podpořit, jo? A takhle já to vidím v té mapě. Takže my můžeme krásně vidět, že tamto dítě je talentované na tohle, směřujte ho tam. Nesměřujte ho na logiku, protože on je kreativní, jo? To je umělecká duše. Jo, takže opravdu dá se s tím takhle krásně pracovat a pak se vlastně dokážeme eliminovat takové to, že v té třídě je prostě ta kopa dětí a my se na ně díváme na všechny tou jednou optikou. A tohle vnímám, že se potřebuje jako změnit. Jo. To pak z toho vzniká vlastně takový ten průměr, že jo, mě teď napadá. Ano. Tak nějak vlastně dobrý průměrně. Takže vlastně v tom průměru a human design nabízí pohled na tu jedinečnost. A já tam jako hodně vnímám, že je potřeba věnovat čas tomu, podívat se na tu mapu toho dítěte a sednout si s rodičema, s učitelem, podívat se na to, věnovat tomu třeba 2-3 hodiny, alespoň tomu rozboru. Ale pak mi tam hnedka navazuje, že věnujeme hodiny, ušetříme si moře času a moře trápení s tím, že to dítě přesně bojuje třeba v té hodině nebo nemá zrovna ten pohyb, ale potřebuje ho víc, než jakoby je jiný jeho vrstevník. Takže je to o investici nějakých 2-3 hodin na jedno dítě a pak si ušetříme spoustu trápení a to dítě bude spokojené. Ano, já můžu jako fakt říct svoji zkušenost, kdy teďka jsem dělala besedu v mateřské školce právě svého syna, jo, ve speciální školce pro děti opravdu se speciálními potřebami, jo, a pozvali jsme tam rodiče a vlastně představovala jsem jim opravdu tady mapu svého syna, jo, a říkala jsem jim, ano, on má autismus, ale já tady vidím, že prostě on to má tak a tak a tak a tak
A ve chvíli, protože my v human designu vidíme nejen dary a talenty, nebo mechaniku toho těla, jo? Ale my tam vidíme i to, jaký správný způsob třeba stravování nebo výživy pro to dítě je vhodné, nebo prostředí, ve kterém se mu nejlépe třeba něco integruje, jo? Fakt jako vidíme tam, co to dítě motivuje, nebo jakým úhlem, jakou perspektivou on se dívá na život, jo? A já, když jsem třeba u svého syna začala, nebo najeli jsme na ten způsob té výživy, protože to není jenom o výživě těla, ale i mozku, takže pozornost, soustředěnost, příjem informací, jo? Tak ten můj syn se opravdu radikálně změnil, začal se mi rozmlouvat, jo, a úplně ti rodiče opravdu, protože nás znají jako celou dobu, co chodíme do té školky, že jo, a vidí ty pokroky, proto to byl i pro mě impuls vytvořit tu besedu, protože mi všichni říkali, hele, kam chodíte na terapie? Co děláte tak zázračného, že ten Tobík se takhle úplně jako, já říkám, hele, nasleduju jenom prostě jeho nastavení a vidím, co to dělá a jako sama jsem z toho v naprostém úžasu. Jo? Takže v tu chvíli mě to zaválo takhle krásně do toho školství, do těch mateřinek a ve chvíli, kdy ti rodiče opravdu to začali následovat, jo? Dělali jsme prostě konzultace, koukali na ty svoje děti, řekli, ano, my to zkusíme, tak opravdu, jak začali jenom tou výživou třeba, opravdu to dítě začali vyživovat tak, jak je pro něho zdrávo, tak opravdu nevěřili a sami mi sdíleli potom, že ani ta terapie, na kterou už tak dlouho chodí, neudělala takový posun a pokrok u toho dítěte, jako jenom to následování třeba té výživy. Jo? Nebo to, že tomu dítěti dopřáli ten pohyb. Jo? A najednou prostě z těch autistických dětí se stávají úplně jiné děti. Jo, takže opravdu já mám ty zkušenosti obrovské a když tady s tím pracuji i s rodiči s dětmi, které jsou zdravé, jo, když to takhle řeknu, tak mi rodiče sdílejí pořád a dokola to stejné a to, že oni tomu ani pomalu nemůžou uvěřit, jak jejich dítě, které prostě sedělo pořád u počítače, jo, nejevilo zájem absolutně vůbec o nic, jo, a bylo v totální jako rezignaci až apatii a tady těchto jako depresích a tomhle, tak to dítě se absolutně jako otočilo o 180 stupňů, jo, a pomalu k tomu počítači už ani nesedne, jo, jenom proto, že ten rodič najednou uviděl, aha, to moje dítě vlastně pochopil, proč to jeho dítě tam sedí v těch depresích, protože se pohybovalo v prostředí špatném, jo, pohybovalo se, nebo mělo výživu, která úplně ten jeho mozek právě spíš jako likvidovala, než vyživovala, jo, a najednou přišly změny. Mm-hmm. Jo. Jani, a můžeš ještě dát třeba další příklady těch schopností nebo darů, co tě jako napadne, že by právě si takhle jako většinová společnost ani neřekla, že to může být nějaká schopnost nebo dar, jo, něco. Jo. Ano, tam je opravdu 64 darů a talentů, jo, takže jich opravdu jako mnoho, ještě se to různě kombinuje, takže opravdu těch kombinací je nespočet. A co třeba tady vidím, tak tady vidím to, že člověk může mít dar a talent na to být trpělivý, jo. A teď my si můžeme říct jako, a tak trpělivý, to jsme jako všichni, jo, nebo to jako, jo, no ale ne každý má opravdu jako trpělivost, jako pravou rizí trpělivost, jo. Takže to můžou být opravdu takové dary, nebo třeba to může být dar, že člověk má dar vyvolávat v druhých lidech radost, jo. A zase si můžeme říct, ale to máme všichni. Jo? Ale ne všichni v tom máme v takové intenzitě a ne všichni třeba na základě vyvolání radosti v druhém v něm dokážeme vyvolat třeba nějakou dost radikální změnu. Jo? To jsou opravdu dary, které, když člověk je v souladu sám se sebou takzvaně, když opravdu následuje tu svoji mechaniku, to, jak funguje, tu svoji přirozenost, jo? Tak vlastně se děje potom to, že kamkoliv on přijde, tak ten svůj potenciál on projevuje a vyvolává to obrovské změny, nebo má ten vliv na ty druhé lidi. Jo? A to je úplně to stejné, jako když si vezmeme někoho, kdo ve světě opravdu dokázal velké věci, jo? Přinesl radikální změny pro svět, jo? A to je proto, že ten člověk právě následoval tu svoji mechaniku, šel si za tím svým, projevoval ty svoje dary a talenty.
Jo? Ale v dnešní době můžeme vidět, že těch géniů je na světě prostě jako poskromnu. Ale přitom ten human design nám ukazuje vlastně, že my úplně každý jsme mistři světa v něčem. Nikdo tady není jako my. Jo? Ale vlivem toho, že ty děti už dělají opravdu od malička to, co je nebaví a to, že oni musí něco dělat, tak vlastně oni v sobě ten potenciál takhle zavírají, jo? A potom to vypadá tak, jak to vypadá v té dnešní společnosti. Jo? Takže opravdu, jo, když tady mám před sebou, teď koukám na tu mapu, tak tady vidím, že tenhle člověk má obrovský potenciál k obrovské finanční hojnosti. Tenhle člověk umí vydělávat peníze, umí prodávat, je to skvělý obchodník, jo, umí skvěle přitahovat pozornost a tak velkou, že až je to pozornost třeba médií, jo, takže je to jako úžasný člověk z dary, které se hodí do společnosti, do kolektivu, jo, bude na sebe přitahovat pozornost. Ve chvíli, kdy přitáhne pozornost, tak tam něco prodává, jako ten obchodník, jo, různé myšlenky, názory i věci, je jedno, prostě on je obchodník ve všech sférách, jo, a díky tomu, že takhle dokáže krásně prodávat, tak on naplňuje tu svoji ambici a roste a roste a roste a roste a že z něho kdo ví kdo, jo. Takže mi takhle opravdu, já když těm rodičům říkám, to vaše dítě tady přišlo proto, aby naplnilo tyto dary a talenty, a ti rodiče, já vždycky vidím, jak úplně jsou jako, bože, tohle moje dítě, tohle může tady dokázat, jo. Úplně vidím fakt jako tu lásku v tom srdci, jo, a v tom, že bože, tohle moje dítě, a ano, může, ale potřebuje následovat tu svoji mechaniku, potřebuje mít tu cestu, nesmí tam být ty klacky, jo, nesmí tam být ten odpor, jo. Takže i když ty děti chodí do školství, i když ty děti dělají něco, co je nebaví v té škole, jo, tak i přesto jim tady často sdílím, dobře, když je v té škole, dělá něco, co ho nebaví, dobře, ale podívejte se, já bych ho spíše směřovala, tady ho to bude bavit, nebo ať po té škole chodí někam do kroužku, jo, ať se to prostě vyváží, jo. No, napadá takový pocit, že když si vezmu, že většina lidí nenásleduje svůj human design a ten svůj potenciál, tak vlastně pak se jako nemůžeme divit, že ten svět vypadá, jak vypadá, že jo? Ano, přesně tak, jo. A taky ještě mi tam jelo, že vlastně rodiče znají své děti, ale ve výsledku, když ty jim vyložíš jejich jakoby mapu dětí, tak se nestačí divit, že vlastně tohle to tam třeba nedokázali navnímat. A nebo to navnímat, a nedokážou to pojmenovat. A že ty, když jim to řekneš v těch slovech, tak oni vlastně si řeknou, no to je vlastně ono, co já jsem jako cítila, ale neuměla jsem si to jako vyložit. Ano, přesně tak. Dochází tam hodně k takovému potvrzení, že ten rodič jako vnímá, že jo, třeba se mi často stává, že přichází maminky, které mají děti, které jsou hodně založené jako na samotu. Potřebují být hodně v samotě, protože v té samotě u nich dochází k mnoha procesům vnitřním. Jo, to jsou děti, které, protože já tam vidím, že to dítě si veškeré emocionální nějaké záležitosti, procesy, ať už jsou jakékoliv, tak si potřebuje trávit v sobě. Jo, i kdyby ta maminka za ním chodila a říká, tak mi to řekni, co tě trápí, řekni mi to, tak já když vidím tu mapu a vidím tam, že ten člověk to má nastaveno, že i kdyby chtěl, tak on to neřekne, protože on si to potřebuje v sobě. Má ten dar, že v sobě si to umí zpracovat. Mnohem lépe, než kdyby to někomu sdílel. Jo? Takže i právě přichází maminky, které mi třeba sdílí, to moje dítě je takové pořád v koutečku, jo, a nechce se moc s těma dalšíma dětma a já nevím, co s tím. A vnímají to jako problém. Jo? Protože nechtějí mít ty děti jakoby vyřazené nějak, jo, nechtějí mít asociální děti, které jsou prostě úplně někde jako, jo, a nechtějí mít z nich takové ty bobečky, když to tak řeknu, jo, ale přitom já potom se na to podívám a říkám jim, ale to vaše dítě tady má jakoby, já tomu říkám esenci poustevníka, to je dítě, které přichází na svou genialitu a na to, co dokáže v té samotě, je tím pozorovatelem, jak on velice dobře pozoruje, co se kolem něj děje. Na základě toho, co se kolem něj děje, on si vyhodnocuje v sobě, jo, to, co potřebuje, a pak takové děti přichází s nějakým nápadem, velmi revolučním,
Jo, s tím, že já mám vypozorováno třeba za své dětství, že já nevím tohleto a tamhleto a díky tomu, že jsem to takhle vypozoroval a v té samotě si to zprocesoval, tak teď přicházím s obrovským nápadem třeba pro školství, protože vnímám celý život, že tady třeba by se to dalo nějakým způsobem vylepšit. A já přináším to vylepšení. Jo? Takže potom ty maminky odchází s takovým tím potvrzením, že takže je to v pořádku, že to moje dítě, mám ho teda nechat? A já říkám, ano, prosím, protože kdybyste ho z toho vytahovali, jo, a tlakem ho někam tlačili do toho kolektivu, tak to dítě bude úplně prostě nespokojené, nešťastné, protože mu to nedělá dobře, není tak nastavené. Jo? A pak tu máme opaky. Dětí, které vůbec nechtějí být sami, jo? Pořád chtějí být mezi dětmi, lidmi, jo? Takže opravdu ten human design je skvělý v tom, že opravdu vidí tu jedinečnost, tu individualitu každého toho člověka. Jo? Proto se tomu říká i mapa. Jo? Fakt, že vidíme tu mapu, jo? Jak ten člověk funguje. Mně připadá, že právě pro ty rodiče je to takový přesně, jak se říká, to utvrzení, to potvrzení. Ano, to dítě má tady co následovat, nebo může být úspěšný, může dělat, co ho bude bavit, zároveň jako nějaké to pochopení v podstatě, že ano, tak se chápeme, je to normální, v pohodě, nemusím na to tlačit, takže jako, že to je i velký dar vlastně pro ty rodiče, že teda teď vztahneme na ty rodiče a děti. A mě k tomu ještě napadá, že já třeba z pohledu rodiče, nebo rodiče chtějí, aby děti byly sami sebou, aby objevili svůj potenciál a takhle. Ale ne vždycky jsou na to vlastně připravený, protože pak, když to dítě začne být samo sebou, tak oni vlastně si musí sami zpracovat to, že ty děti si to dovolí, ale ten rodič nemohl po většinu času. A nebo mně se tohle stalo, že jsem jako myslela si, že třeba umožňuji svoji dceři, že být sama sebou a jdu tomu naproti, ale pak jsem jako byla neustále jakoby sama, mít tam tu sebereflexi a vlastně růst s ní prostě. Nezaseknout se třeba někde a nemyslet si, že to je jako jen tak, že moje dítě bude samo sebou a já proto nemusím udělat nic, protože v běžném životě přichází spousta situací, se kterými se jako rodič musím vyrovnat. Protože prostě chci dopřát svému dítěti, aby využil svůj potenciál, aby mohl být šťastný. Ano, přesně tak. A on ten human design je skvělý i právě v tom, že my vidíme generačně, jo, ty věci, že my vidíme, že já když vidím mapu úplně miminka, jo, teď vidím třeba starší sestřičku, rodiče těch rodičů, jo, když ještě fakt jako mají, protože k tomu potřebujeme vlastně datum, čas a místo narození každého člověka, jo, aby jsme si vygenerovali tu mapu. A já tam krásně vidím, jak ze strany toho otce, tak ze strany té matky, opravdu jaké témata nebo jaké ty dary se takhle předávají krásně, jo, ale protože to hodně funguje tak, ten život sám o sobě, že my, aby jsme mohli projevovat naše dary a talenty opravdu jako naplno, v plném potenciálu, tak my si musíme zažít i tu druhou stránku věci. To znamená i takovou tu, jakoby, když to pojmenuju, negativní. Jo? My si musíme zažít ve svém životě nějaké zranění, třeba už v tom dětství, jo? Třeba vlivem těch rodičů nebo těch autorit, jo? I v tom školství, vlivem spolužáků, prostě ono to k nám přijde. Jo? Tak my si musíme zažít to zranění, aby jsme potom postupem času, jak rosteme, pochopili, že to vlastně nebylo zranění, ale byla to jenom učebnicová látka toho daru. Jo, jeden příklad zase, aby to bylo víc jasné. Jo? Já třeba teďka mám klientku, která celý život, opravdu už od dětství, už partneři její maminky byli hodně manipulátoři, jo, lidi, kteří dokázali krásně manipulovat s lidmi, jo, věděli, jaké slova používat, jo, opravdu jako uměli tyhle věci, ale dělali to v takzvaném tom nepravém já, jo, dělali to opravdu z toho, aby oni z toho něco získali a tak dále, jo, to známe dneska v dnešním světě, jako všichni, jo, že takhle lidi dělají. Tomu se říká vlastně, že to dělají z ega, jo, ale když jsem se jí ptala, co jí to vlastně v životě dalo, tady tahle zkušenost s těmi manipulátory, tak mi sdílela, že dneska díky tomu dokáže manipulátora opravdu okamžitě odhadnout. Okamžitě vidí ty techniky, okamžitě prostě jí, jako ona vždycky říká, víš, mě se rozsvítí ten alarm v té hlavě a já okamžitě vím, že mám co dělat tady s manipulátorem.
Jo? A okamžitě vím, jak s ním pracovat, protože mám ty zkušenosti. Jo? A to je přesně to, jak říkáš ty, Andy, že opravdu my si potřebujeme v tom životě zažít tady ty výzvy, i jako ten rodič s tím dítětem. Musíme si uvědomit, že nemůžeme to dítě vést jako k nějaké dokonalosti, jo? My mu nemůžeme dopřát dokonalý šťastný život. To dítě si prostě potřebuje zažívat i tyto negativní věci, protože díky tomu opravdu piluje se v té dovednosti. Jo? To je to, jako když nás opravdu nebaví ta matika, nebaví nás, nechceme to dělat, jo? Vnímáme v tom, že prostě k čemu to budeme potřebovat třeba, jo? To dneska slyším často od těch mladých, jo? K čemu já budu potřebovat tam pí a já nevím co, jo? Ale potom my vyrostem a říkáme si díky Bohu za to, že dneska umím ty zlomky, díky Bohu za to, že já dneska si umím spočítat, já nevím, výplatu nebo něco takového, jo? A to je úplně to stejné s tím člověkem jako takovým, jo? Takže to nám taky v tom hodně pomáhá, ten human design. No a Jani, to se nám teďka udělal dobrý oslý můstek. Jak ty vnímáš mladou generaci? Čím si prochází a co je její výzvou? Já teďka jsem opravdu hodně s těmi mladistvími a teď jsem měla úžasnou čerstvou zkušenost, kdy se sešla generace opravdu těch 40 let a výše lidí a generace opravdu 15, 16, jo, ti mladiství a bylo nádherné pozorovat, že ti mladiství sdíleli, prosím vás, my vás nechápeme. Můžete nám vysvětlit, jak je možné, že vy děláte něco, co sami ale víte vědomě, že vám nedělá dobře? Jo, vyloženě tam říkali, vy děláte práci, která vás nebaví, pak jste z toho frustrovaní. Vy žijete v partnerstvích, které víte, že jsou nefunkční. Proč to děláte? Vy to necítíte? A ta generace starší zase odpovídala té mladší v tom smyslu, ale my nevyrůstali jsme v tom, že se máme řídit tím, co cítíme. My jsme byli naučeni vystudovat, vdát se, oženit se, jak se říká, splodit syna, zasadit strom, jo, a pracovat celý život. A řídili jsme se logikou, rozumem, nějaké pocity, to jsme si sdíleli jako ženy někdy, když jsme byli na kafíčko, jo, že a ten můj Franta mě štve, jo, protože já nevím, ale já prostě musím se starat o tu domácnost a tady to. A bylo krásně vidět, jak vlastně ta dnešní generace se už mnohem více opírá o to, co cítí a vnímá a už nedává až tak moc jakoby pozornost do toho, co si o to myslí. Jo? Mně se líbilo, jak opravdu ti mladiství mi sdíleli, mě nezajímá, co ten člověk si o mě myslí. Já prostě, když tohle chci říct, nebo se chci takhle projevit, tak já se projevím, protože to sebe dávám na první místo. Protože my, ta naše generace a starší, jsme jim úžasným příkladem toho, jak to vypadá, když se člověk řídí převážně tím rozumem a tou myslí. Jo? A teď vlastně ta mladší generace, tu starší generaci štve, jo? Protože vlastně nám jenom odzrcadlují, ukazují nám, jak to má vypadat, jak to funguje, když se člověk řídí opravdu svými pocity, svým srdcem takzvaně. A nás to štve, protože nám to jenom říká, ano, tudy. Ale jak my jsme naučeni už jet v té logice, jo, tak nám dělá problém, jako najednou, jako jak srdce, jak jako pocity, jako to mám tomu šéfovi jít a říct, jako že já se to necítím dobře a že bych to jako chtěl jinak, nebo jo, proto ti mladiství mi i sdílí, my jdeme na ten pohovor do nějaké té práce, jo, nebo na tu brigádu a když se nám to tam nelíbí a víme, cítíme, že bychom z toho byli frustrovaní, tak tam prostě nejdeme. A pak ta generace, ti, co dělali ten pohovor, jo, tak mi sdílí, no jim se prostě nechce. Oni prostě nebudou pracovat. Jim se to prostě nezamlouvá, oni to necítí. Jak jako necítí? Přece peníze, jo, a to je ta logika. Jo, přece logicky to dává smysl. Peníze, potřebuješ toto, jo, a ten člověk tam přijde a já to necítím, odcházím. Jo. A tohle vnímám jako obrovský rozdíl v dnešní době, kdy opravdu ta mladá generace nám tady přináší tu učebnicovou látku pro nás, pro tady ty starší generace, že to jde i jinak a mnohem lépe a efektivněji a s menším úsilím, s mnohem menší náloží těch klacků na té cestě. Jo.
Janě, mě k tomu napadá taková jako zajímavost, která mě tam trkla, že celkově ve společnosti se ví, že školství teďka úplně neodpovídá potřebám mladé generace, ale v podstatě z toho, co říkáš, tak i přesto, že tyhle ty mladí lidi prošli tímhle školstvím, tak i tak se dere na povrch to, jak oni jsou nastavení. I tak se to prostě dokáže prostě dostat ven. Třeba to není tak rychlý, jak by to bylo, kdyby od malička měli možnost vědět, co je jejich potenciál a byli v tom podporovaný, ale i tak se tomu vlastně nedá zabránit. Ano, ano. A to školství, jo, ale jakože je to super, no. Určitě. A můžu nám teda ještě říct, když si takhle jakoby pojmenovala tu generaci mladých, tak jak máš našich třicátníků? Jak vnímám, ještě jednou, prosím, špatně slyšela, jak vnímám? Třicátníků, protože my jsme podobně věkově, tak jak vnímáš naši generaci třicátníků? Jo, já vnímám, že my jsme takový most. Já vnímám, že my jsme takový ten most někde mezi jakoby dvěmi extrémy. Jo, mezi extrémem opravdu té logiky a toho rozumu, jo, té vlastně levé mozkové hemisféry, jo, a vlastně ta mladá generace teď, co se rodí, jo, po tom miléniu, po tom 2000 a později, tak to je opravdu jako totální zase druhý extrém pravá mozková, jo, a já vnímám, že my třicátníci někde na pomezí, takhle, jo, ten 90. ročník a tam někde, tak my jsme někde tak jako uprostřed. A tím, že já tomu říkám, my jsme takový de facto jako až průkopníci, nebo takové ty semínka, jo, kdy už jsme vnímali, že tady to jako není až tak moc funkční, co kdyby jsme to zkusili takhle, ale my jsme vlastně rodiče těch dětí. Jo? Takže proto říkám, že my jsme ty semínka, my jsme ti průkopníci, kteří jako už si vlastně uvědomili, že není to až tak funkční, když půjdeme jenom tou levou mozkovou, jo? Co takhle zkusit i tu pravou mozkovou, jo? Co takhle to spojit, jo? Takže opravdu, a teď já to třeba u sebe vnímám opravdu tak, že já jsem průvodce, já opravdu vidím velmi dobře tady ty dva extrémy a teď vlastně proto i celý život potkávám lidi ve dvou extrémech, buď hodně jako logické lidi, nebo hodně kreativní umělce, jo, a teď vlastně oni, když se takhle sejdou, tak já jsem ten prostředník, jo, který opravdu vysvětluje každému z nich, jak to ten druhý má, aby se vlastně pochopili, jo, a našli nějakou společnou cestu. Jo, protože do té doby, než najdou tu společnou cestu, tak ten tvrdí, že takhle je to nejlepší a ten tvrdí, že takhle je to nejlepší. Jo, ale nemáme prostě tu zlatou střední cestu. Jo, takže já vnímám, že my třicátníci opravdu jsme otevření tady těm inovacím a tomu světu, tady té mladé generaci. Hned to jakoby neodsoudíme, tam vnímám i hodně téma, že my to hned neodsoudíme. Jo, protože si všímám, že ta starší generace fakt 50 a výše, to jsou lidé hodně, a já neříkám, že všichni, jo, ale s čím já mám zkušenost, tak jsou to lidé, kteří říkají často, za nás to bylo jinak a my jsme to dělali takhle a my jsme to museli tohle a nejsou vlastně otevření. Není tam ten zájem, není tam takové to, jako aspoň si to třeba vyposlechnout, nebo více to pozorovat, jo, a nechat se tím i obohatit, jo. Takže my třicátníci fakt vnímám, že jsme mnohem více otevření. Jo, jsme tomu otevření a jsme prostě otevření, no. Jsme vlastně o tom vlastně bavili předtím, ještě než jsme začali natáčet a tady na tu otázkou jsme debatovali a taky se vnímáme jako průkopníci a tu otevřenost tam cítíme jako silně, no, že nebo já za sebe aspoň jen tak něco neodsoudím. Že mě jako právě zajímají ty nový pohledy. Jelikož vlastně to nefunguje úplně ideálně, tak prostě pojďme s novými úhly pohledu prostě. Přesně tak, no. Já vnímám, že jsme takový fakt jako, protože nás čeká úplně nová doba, nová společnost, noví lidé, jo, opravdu dneska máme rok 2024, já typuju tak, až budeme fakt v tom roce 2030 a budou opravdu jako u moci třicátníci opravdu už fakt po tom miléniu, tak opravdu uvidíme, že ten svět bude fungovat jinak. Bude opravdu fungovat více na základě pocitů,
než na základě té logiky, jo. Já vždycky jako to říkám vtipně, vždycky říkám, my pomaličku začneme vymírat, jo, my, co prostě jedeme hodně z té levé mozkové, z té logiky a více právě bude přibývat tady těch lidí, kteří pojedou z té pravé nebo už budou v té rovnováze, půjdou více skrz ty pocity a to srdce a bude to prostě zákonitě vypadat jinak, jo. A my, jak jsme fakt třicátníci v tom středu, jo, tak ono vždycky je lepší, když máme dva extrémy, když nás někdo provede tím středem, než aby jsme z jednoho extrému skočili do druhého. To by byl jako šok. Jo. A v tomhle já vnímám nás třicátníky, že my se snažíme o prostě fakt... Teď jsme prostě na tom, já opravdu vnímám, to i vidím, že jsme prostě na tom mostě a jenom připravujeme tu starší generaci na to, že je to v pohodě, buďte v klidu, přicházíme do jiné doby, jo, je to v pohodě. Pojďte se podívat, jak to může vypadat, jo, protože opravdu, když jdeme do roviny pocitů a do roviny toho srdce, tak nakonec i ta generace vyloženě logicky zaměřená, tak se jí to dotkne, toho srdce, jo, těch pocitů a zjistí, že ale ono je to příjemné, jo. Tohle, co říkáš, zní moc hezky a já jsem tady měla otázku, kterou jsem nakonec nezařadila, ale zeptám se na ní, protože většina technologického pokroku je tady AI a tak podobně, virtuální brýle, tak z tohohle, co říkáš, tak mi to zní jako, že se tady nastoluje rovnováha, že OK, jedeme prostě technologický pokrok jako blázen, ale do toho máme prostě víc se ladíme na svý tělo, na svý pocity a tam vidím prostě naději v tom, že to můžeme jako nějak dát. Jednoznačně, jo, fakt jako jednoznačně. Prostě lidskost. Přesně tak, ve vší své kráse. Ano. Ve vší své kráse, pravdu. No, já tam opravdu vnímám jako kolektivně obrovský pocit takové úlevy. Jo, protože já cítím, že opravdu my, ta starší generace, jsme hodně v tenzi. Jo, hodně jsme v tenzi, protože jak jsme v té hlavě a pořád nad něčím přemýšlíme, pořád něco řešíme, tak z toho vzniká takový jako hodně tlak. Je taková tenze, my jsme hodně jako ve stresu. Jo, to víme už dneska, to už se ví kolektivně, že celý svět jako je prostě ve stresu, každý člověk, jo. A právě, že tady ta generace a to, kam směřujeme, tak je taková jako... Já to vnímám, jak kdyby vám spadl fakt jako tunový balvan z té hlavy, jo, nebo z těch zád a tím životem člověk pak tak prochází jako mnohem lehčeji, jo, a už to tak pořád všechno neanalyzuje v té hlavě, ale právě nechává se vést tím svým vnitřním vedením, jo, a hlavně už nepotřebuje ty autority zvenku, jo, nepotřebuje samozřejmě, my tady pořád budeme mít autority, jo, a budeme se jimi nechat vést, ale už budeme vnímat, že to opravdu, že ti lidé nás vedou k něčemu, co je nám opravdu ku prospěchu, jo, kolektivně, ne k jejich jenom individuálnímu prospěchu, jo, a fakt se nám bude kráčet tak úplně jako s lehkostí, jo, prostě úplně jinak. No, ono to vlastně souvisí i s kritickým myšlením, že jo? Protože ve chvíli, kdy my pochopíme, že opravdu si jako máme svý názory a že třeba to tělo a skrz ty pocity i můžeme prostě poznat informace, které jsou pravda a lež, jo? Jako můžeme více rozmyslů do toho, nejenom, že si něco čtu, ale i to jak se u toho mám, jak se u toho cítím. A nevím, co jsem chtěla říct. Ale jo, že prostě to kritické myšlení s tím souvisí. Ano, máme třeba fakt jako v mapě, máme vyloženě dar, jeden, který opravdu je vyloženě o kritickém myšlení. Jo? Já tomu říkám, to jsou ti kritici a můžeme ty lidi v potenciálu vidět hodně ve sféře třeba filmoví kritici, hudební kritici. Jo? To jsou opravdu lidi, kteří mají tu schopnost být hodně zaměření na detaily, protože kritik člověk je opravdu velký detailista. Díky tomu je ten kritik, protože on se dívá na věci z mnohem větší hloubky, je velmi, velmi zaměřený na detaily a právě proto si může dovolit jít a něco kritizovat, protože on opravdu vidí věci, které jsou jak kdyby pod povrchem, které běžný člověk, který nemá tenhle dar, tak je nevidí. Jo? Nebo máme dary opravdu jako krizových manažerů. Jo? To jsou prostě lidi, kteří něco se stane
a ten člověk okamžitě najede na i to kritické myšlení a okamžitě tam dokáže strategicky vymyslet, okamžitě jak rychle tomu nějak zamezit nebo jak rychle to vyřešit. Jo? A zase my si můžeme říct, to máme všichni, ale nemáme. My to máme v nějaké míře, ale člověk, který má vyloženě tenhle dar a talent, jo, toho kritického myšlení nebo toho krizového, jo, tak to je opravdu, toho člověka prostě poznáte, protože když postavíte vedle sebe dva takhle ty lidi, jeden ten dar má, jeden nemá, oba dva začnou vymýšlet rychle, jak to vyřešit, tu krizi, jak to rychle, jo, ale ten, co ten dar má, tak bude mnohem rychlejší, jo, a mnohem v tom, když to takhle jako zhodnotím, tak lepší, efektivnější, protože prostě na to je tak stavěn, jo. Já bych možná ještě jednu otázku trošku do historie, protože mě to zajímá. Jak ty si to měla se studiama, když teď se bavíme o ty vědět, co budeš dělat, nebo jak na to vzpomínáš? No, já teda osobně jsem školu vůbec neměla ráda. Vůbec jsem neměla ráda školu, protože mě to prostě nedávalo vůbec smysl, protože jsem měla pocit, že jako venku a v přírodě a v životě mě toho učí mnohem víc, než jako nějaké informace, jo, takže já jsem byla takový hodně jako velký rebel, jo, já jsem šla, protože já zase tam mám dary hodně o jakoby opozici, jo, že se dokážu vymezit, říct ne, nechci to prostě a nebudu to dělat, jo, takže já jsem byla věčně jako taková, já na to zase nebudu dělat, jo, prostě rebel. Ale díky tomu jsem se opravdu pilovala v tom, že jen tak do něčeho jsem nevstoupila, když jsem opravdu cítila, že tam nemám co dělat. Jo? Protože pak jsem si všimala na svých vrstevnicích, že když jim někdo něco řekl, tak oni prostě, protože to byla autorita, tak oni jako jo, udělám to i přesto, že jsem vnímala, že to nechtějí dělat. A já jsem taková nebyla. Takže já jsem hodně tu základní školu si pamatuju, to jsem se fakt tak jako protloukala, jo, a vždycky jsem se učila, aspoň abych jako prošla, jo, takže jsem byla fakt jako rebel. A potom, když jsem se opravdu hlásila na tu střední, tak jak jsem říkala, ta paní učitelka češtinářka, já mi říkala, Jani, prosím tě, ty běž psat, ty máš takový dar a talent na psaní, na slova, jo, a tady ty věci. A já jsem šla na cukrařinu, jo, protože za prvé jsem se protloukala tou základní školou, protože jsem neměla dobré známky, takže jen tak jako někam jsem nemohla, jo. A na té cukrařině mě to absolutně vůbec nebavilo. To jsem fakt jako protrpěla, jo. Dneska, kdybych se měla jako vrátit zpátky, jo, tak 100% bych se dobře učila, aby mohla jít na nějakou psychologii, jo, protože to mě potom velmi bavilo, jenomže já už vím dneska, že takhle to všechno mělo být, jo, protože zase mi to v něčem školilo, ale co tím chci říct je to, že přesně jsem jakoby ten člověk, který byť se protloukal, jo, tak dneska opravdu já vím, že nepotřebuju, nebo nepotřebovala jsem ty známky, jo, a ty vědomosti z té školy, protože nejvíc já vlastně dnes v práci využívám dary a talenty, které jsem se naučila v tom běžném životě mimo tu školu, jo, protože já třeba mám hodně úžasný, fakt jako skvělý dar, opravdu vidět do lidí. Jo, za mnou chodí lidi, kteří chodí k vystudovaným psychoterapeutům, jo, psychiatrům, psychologům, jo, a říkají mi, já už tam chodím 2 roky, tobě já jdu 3krát a já už nikoho nepotřebuju. Jo, protože, a já říkám, ano, ale to já jsem se naučila tím životem, protože jsem hodně byla ve styku s lidmi a já jsem byla právě to dítě, ten samotář a ten pozorovatel. A mě vždycky celý život bavilo a moje mamka mi vždycky i říkala, ty jsi od jak živa byla jiná, jo? Ty jsi prostě strašně ráda byla s dospělýma a poslouchala si, o čem my se bavíme. A já jsem dneska neskutečně vděčná za to, že moje mamka nebyla ten typ rodiče, teď jsou tady dospělí, běž se zavřít do pokojíčku, běž si hrát, ale nechávala mě s nimi a to byla moje škola. Protože já už jsem v tom mladém věku vlastně pozorovala tu lidskou mysl, jak oni se spolu baví, co kdo řeší, jak to funguje, to dospěláctví, jo, a díky tomu já mám obrovskou zásobárnu toho, jak lidi mezi sebou fungují, jak se baví, co řeší, jak to vyřešili, jo, a to vlastně používám dneska. Takže dá se říct, že já dneska nepoužívám nic ze školy,
ale opravdu vyloženě používám svoje znalosti ze života. Jo? A kdyby opravdu za mnou přišel člověk a já viděla jeho mapu a řekl mi, Jani, kam já mám jít na školu, jo? Proto já se hodně setkávám, nebo hodně za mnou chodí rodiče, kteří mají předškoláčky. Jo? A řeší, je pro moje dítě lepší státní škola, nebo třeba nějaká alternativní, já nevím, Montessori, Waldorf a tady ty věci. Jo? A já to tam vidím. Ano, vašemu dítěti bude mnohem lépe dělat třeba státní škola, protože je právě hodně na tu logiku a bude mu tam dělat dobře, jo, si to tam studovat a matika, jo, a tady ty věci, to bude super, ale pak máme dítě opravdu hodně to kreativní, to, které potřebuje tak jako, to jsou takový malí bohémové, já jim říkám, jo, to jsou takový jako, oni by tak jako nejradši plynuli tím životem, jo, ty děti, a vždycky říkám, dejte je do nějaké Montessori, jo, to jsou hodně děti, co jsou pohybově nadané, jo, aby pořád se mohli hýbat, aby neseděli pořád v těch lavicích, jo, takže opravdu i takhle my se tam na to můžeme dívat a ti rodiče mi pak sdílí, že jo, bože díky, protože třeba to naše dítě chodilo 2 roky do státní, nebo naopak, jo, mám i zkušenosti opravdu, že dítě chodilo do alternativní školy, jo, a dnešní rodič by si řekl, super, tam zákonitě mu to musí dělat dobře, ale fakt jsou děti, kterým to nedělá dobře, jo. A tohle, kdyby jsme opravdu takhle mohli ty děti rozpoznávat, jo, a takhle jako posílat fakt do těch škol, kde jim to opravdu patří, kde budou spokojené a kde i ti pedagogové budou spokojení, protože tam nebudou mít ty děti, které prostě vyřvávají, protože prostě potřebují ten pohyb, který nemají vydat nějak aspoň tím tlakem, tím mluvením ven, jo, tak by to bylo mnohem lepší. A já jsem právě byla to dítě, které spíše bylo na tu alternativu, jo, ale tím, že v té době ještě nic nebylo, jo, tak já jsem šla do toho vzdoru a protože prostě mě tam nebylo dobře. Jo. Já jsem hrozně ráda, že jsi tohle zmínila, že vlastně dneska je trend alternativního vzdělávání a že ne každému to může prospívat a že jsou děti, kteří budou rádi v té klasické škole, kde je prostě nějaký režim, řád a mají tam třeba víc těch logických jako předmětů, fyzika, matika, chemie. Přesně tak. Jani, jak ty řešíš nebo budeš řešit vzdělávání svého syna? Je tady něco, co vnímáš, že tady pro něj chybí? Ono je to u mého syna tak trošičku jiné v tom, že opravdu jako má ten autismus, jo, je jako jinak nastavený než ty zdravé děti, takže opravdu pro mého syna není absolutně vůbec vhodná státní škola, jo. A teď jako to neříkám proto, že bych jako, jo, neříkám proto, že bych vnímala, že třeba státní škola je špatně, jo. Jak říkám, ona je dobře, ale jenom pro určité typy dětí. Jo, ne pro všechny. Jo, tak stejně ta alternativní. A já u svého syna a potažmo vlastně u všech těchto dětí, dokonce mám i před barákem školu opravdu pro děti s mentálními poruchami, jo, a opravdu to tam vidím, jak ty děti potřebují mnohem více být venku v té přírodě. Oni neskutečně čerpají z té přírody a z toho života víc, než když někde sedí, jo, a teď jim tam jako někdo je něco učí. Tyto děti za mě, opravdu, když mám mluvit za svého syna, tak jsou úžasné v tom, že jsou úplně jinak, mají úplně jiný způsob vnímání. Jo. A já třeba tím, že opravdu velmi dobře vidím do lidí, jo, mám fakt jako v tomhle super dar, tak já si všímám na dětech, které mají ty mentální vady, jo, konkrétně třeba ten autismus, tak já vnímám, že vlastně my to vnímáme jako ten autismus, že je to vada nebo chyba, protože právě tyto děti jsou nejvíce navnímané na sebe sama. Oni jsou v maximální autenticitě a v maximálním vnímání si sebe sama, jo, a prostě fungují vyloženě z toho srdce, ale my tím, jak tady ta naše generace a starší vůbec není schopná to vidět, protože to prostě nezná, tak my je zaškatulkujeme do toho, že vlastně jsou pro tuhle společnost, jim se říká, teď si nemůžu vzpomenout to slovo, jsou společensky nezařaditelní, nebo něco v tom smyslu, jo. A mně pro tyhle děti opravdu chybí,
já vždycky říkám, ono by to mělo být naopak, že ty děti by si měly v tom školství, ty to jako někde na té zahradě hrát, jo, a tam se něco učit, jo, a ta společnost by tam měla sedět a učit se od nich. Ano. Jo. Krásně. Jo, protože pro mě můj syn je obrovský učitel a co mě nejvíc učí a naučil, je práce s emocemi, jo, protože on je nemluvící. Jo. Dneska už se trošičku rozmlouvá, je mu 5, ale je nemluvící. Jo. A on mi dal největší školu života v tom, že se dá s člověkem komunikovat i beze slov. Ale k tomu, abyste mohli komunikovat s těmito dětmi beze slov, musíte být velmi navnímaní na sebe sama, jo? A to jako v dnešní době málo kdo umí. Jo? Takže já dneska, když se pohybuju v okruzích těchto dětí, tak vidím, jak ty děti vlastně zrcadlí zase těm svým rodičům hodně emoce. Tyto děti hodně zrcadlí emoce. Jo, protože jsou takové emoce, divokost, jo, autenticitu, protože tady ty děti jsou takové prostě absolutně své, jo, jim můžete říkat, co chcete, oni si prostě pořád dělají své a to ty rodiče, protože v tom nežili a neznají to, tak je to vytáčí. Emocionálně je to, jo, rozvibrovává, jak já říkám, jo, ale já když se s tím naučila pracovat a říkám si, aha, tak co kdybych já taky začala být taková zase divoká, jak na té škole, jo? Co kdybych já teďka tady taky úplně ty svoje emoce prožívala, protože prostě taky je mám, jsem člověk, jo? A já ve chvíli, kdy takhle jsem to začala prožívat, tak on se mi začal rozmlouvat, jo? Úplně začal v uvozovkách fungovat jinak, jo? A já si říkala, aha. A najednou jsem zjistila, že tady je úplně jiná rovina komunikace. Jo? My jsme přestali hodně chodit na terapie, protože mi došlo, že velmi nefunkční v dnešní společnosti u těchto dětí je to vnímat ty děti jako chybu. Nebo že mají vadu. Nemají. Vůbec ne. Jo? A to mi chybí. I v tom školství, ale kolektivně. Dívat se na ty děti jiným úhlem pohledu. Jo? Že já vnímám u těchto dětí, kdybych pro ně já měla vymyslet nějakou školu, jo, tak by to byla nějaká malá budova, jo, ale obrovský pozemek, obrovská zahrada a učení se formou hry a nápodoby. Ty děti se učí formou nápodoby, oni potřebují to vidět těch lidí. A pak to úplně sami takhle, jo, si převezmou a učí se to taky, když je to baví, když je to zaujme. Já tam vnímám to, že právě, jak jsi říkala, že společnost vnímá tyto děti, jakože je potřeba je opravit, protože mají pocit, že do budoucna třeba nebudou zaměstnatelný, jo? Že furt tam protože furt aspirujeme na to zaměstnání. Už od malička prostě nás tady cvičí na to, aby jsme jednou byli zaměstnatelní. A pokud třeba neposloucháme, tak tam je obrovský strach z toho, že prostě nás nikdo nezaměstná, prostě, že se neuplatníme. Tak co ty tam vidíš právě u autistů za možnost nějakého zaměstnání do budoucna? Je tam ta kreativita, je tam podpora tady toho, že nám můžou přinášet nějaký díla, prostě umění? Jo, určitě. A nejenom umění. A třeba moje zkušenost životní, můj bratr, jo, který má dneska 25, bude mít, jo, tak má Aspergerův syndrom, jo, mám segru, která má mentální retardaci, jo, a můj bratr, často si pamatuju, protože je opravdu jako o hodně let mladší, takže já už jsem byla dost velká, abych to všechno vnímala, když se narodil, jo, musela jsem taky hodně pomáhat a tak dále, tak já jsem od jak živa vnímala ten stres od té mámy, jo, v takovém tom smyslu, co z něho bude a co já budu dělat. A on musí být v té společnosti, panebože, já přece nebudu tady vždycky, jo, někdo se o něho musí potom postarat, jo. A hodně tam byly tyhle strachy, jo. A dnes můj bratr má maturitu, chtěl jít na vysokou, ale nevzali ho protože si říkal, já to zvládnu, ale prostě neučil se dostatečně, ale jeho talent je neskutečný, jo, a on nastoupil na IT, jo, a je z něho neskutečně skvělý programátor. Když přijdete k němu do pokoje, jo,
tak všude se válí samé počítače, notebooky, telefony a ty různé prostě komponenty, jo, rozložené, jo, a tohle. A on prostě úplně jak ten typický ajťák tam sedí a prostě pořád tam něco datluje, pořád tam něco šroubuje, jo. A je neskutečně úžasný tady v tom, on má totiž hodně tu strategickou, logickou mysl, jo, a miluje tu práci těma rukama tím, jo, že tam šroubuje si ty počítače, ale to je proto, že tenhle člověk, a protože moje máma byla úžasná v tom, že ho vždycky podporovala v tom, co ho bavilo, jo. Takže ona tím, že ho podporovala a viděla, že v určitém věku začíná jevit zájem o techniku, protože můj bratr v 5 letech, já jsem měla první počítač, ještě takový ten starý, velký, jo, co všichni známe, jo, a on v 5 letech prostě tam fakt jako datloval a já jsem si říkala, to je co, teď já jsem ráda, že vůbec na tom jako dokážu něco, jo, a už tam jsme začínali jako vidět první geniální opravdu jako dary toho člověka, nehledě na to, že on nemluvil, byl taky nemluvící a ve 4 letech, když jsme byli na výletě, tak otevřel jídelní lístek a začal ho číst. To dítě v životě nikdy neřeklo ani slovo a najednou četlo. Aha. Nejenom, že mluvilo, ale ono četlo. Jo? Takovýhle skok vyloženě tam. Ano, jo. A to je právě to, co já vnímám tady u těch dětí. Oni mají neuvěřitelnou genialitu, ale tím, že my už odmala jim říkáme, že mají chybu, že co s tebou bude a děláme z nich ty oběti, tak tenhle neskutečný potenciál a genialita se vlastně potlačuje. Jo? A můj bratr je úžasnou ukázkou toho, že když se to nepotlačuje a naopak se to podporuje, tak právě z těchto lidí potom můžou být opravdu velcí geniové. Jo? Opravdu, jako můžeme si vzít, že mnoho geniů, vezmeme si Einsteina. Jo? Člověk, který velmi jako vykazoval známky toho, že mohl mít nějakou prostě něco, jo? Nějakou, jo? Ale neměl. Byl prostě jenom samotář, tím vybočoval, jel si tam svoje, byl totálně ponořený v tom svém, jo. A co dokázal, jo. Takže mně to přijde, za mě by bylo fajn, aby celá ta společnost a ten kolektiv přestala posuzovat, hodnotit a rozlišovat, jestli tenhle člověk do těch tabulek ještě spadá nebo nespadá, jo, ale spíš to chce hodně pozorovat, vnímat a podporovat toho člověka, ať už je jakýkoliv, v tom, co ho baví a co ho zajímá. Jo, protože pak je úplně jedno, jestli to bude autista, nebo jestli ten člověk má mentální retardaci, nebo jestli je úplně zdravý, protože když ho prostě podporujeme tam, kde mu to patří, jo, tak on si jede ten svůj potenciál a je prospěšný pro celý kolektiv. Ať už je autista, nebo není. Jo. No, je to tak. Tak tady hlavně ten tlak, jak říkáš, na tu průměrnost a podobnost, prostě silný zvyk. Ano, přesně tak. Jani, co by si vzkázala lidem, kteří mají možnost ve školství něco ovlivnit, změnit, mají vyloženě vliv? Nějaký konkrétní doporučení za sebe, co by třeba mohli udělat? Nějaký akční krok prostě za tebe? Toho by bylo. No, ale jako fakt úplně co jako úplně nejvíce vnímám, je, tak jak jsem říkala, prostě polevit trošičku z toho logického, rozumového nastavení, jo, z toho posuzování a hodnocení a zkoumání a analyzování, kdo jaký je, a spíše to pozorování, to vnímání. Jo, já to vnímám prostě, že opravdu, kdyby každý i vlivní lidé, politici, jo, pedagogové, opravdu vlivní lidé, kdyby na chvilku přestali to posuzovat a hodnotit, jo, a opravdu ty tabulky a tohle všechno, jak to má vypadat, na chvilku zavřeli do šuplíku a řekli si, já na chvilku půjdu tam do toho školství, nebo já na chvilku půjdu tyhle děti pozorovat a jenom budu sedět a jenom budu se snažit vnímat a cítit, co z toho cítím, co z toho vnímám, tak už jenom tohle nám může kolektivně velmi, velmi pomoct.
Jo. Protože já jsem pořád zastáncem toho, že pokud chceme změnit nějaký svět nebo nějaký kolektiv, prostě velkou masu nebo nějaký systém, tak opravdu potřebujeme začít první u sebe, protože to my jako každý jednotlivec vytváříme ten systém. Takže to je za mě to nejdůležitější. Určitě. To je krásný. Jani, tohle byla za nás poslední otázka. Je ještě něco, co by si chtěla, aby tady zaznělo, nebo že ti jelo v průběhu v hlavě a že jsi řekla, jestli k tomu chceš ještě vrátit? Já myslím, že za mě toho bylo dost a určitě se budu těšit, když třeba nás to pozve znovu něco na nějaké téma, ale určitě, já myslím, že jako na začátek nebo na úvod bylo řečeno dost. Já moc děkuju za pozvání. My taky děkujeme, jsme se to moc učili a děkujeme, že jsi byla tak sdílná a otevřená. Vážně S tím já nemám problém. Jsem moc ráda, že jsi vlastně naše první hostka v našem podcastu a že to otevřeli tebou. Závěr bychom chtěli říct, že přejeme tobě, nám i všem, ať si dovolíme žít svoje dary a talenty. Přesně tak, protože pak, jako, když si jenom představím, jaký svět by tady, v čem bychom mohli žít, tak to ta mysl se ani nedokáže představit. Tak jo, děkuju moc a krásný den. Taky. Ahoj. Děkujeme, že jste si poslechli náš podcast. Máte zajímavý nápad, jak přispět ke změně? Udělejte něco sami za sebe, nebo nám napište. Pokud se vám líbí, co děláme a chcete nás podpořit, odebírejte nás na sociálních sítích a prostě sdílejte. Za celý tým projektu Do hloubky děkujeme.